vidím! Mike, pičo, vole, je uražen, vole. Budete mě slyšet asi na piču, vole, ale... No, hráli jsme. Ale když nedá on... But I cannot see, I'm legally blind. Ten kostár, ten balon mě ignoroval. Ne, já na tu hru nemám. Já na tu hru nemám, kámo. Díky moc. Teplá buzna mi dá prostě gol, vole, z rohu. Protože teď už se nevyplatí nic, kámo, kupovat. Za dva týdny začínají toc. Ty ceny tady těch karet půjdou úplně do píči. Pičo, teplá buzna, vole! Teplá buzna mi dá gol!